Vítejte u našeho dnešního vizuálního průvodce. Dnes se společně podíváme na něco, co je naprostým základem všeho, co vidíte v moderních hrách, filmech nebo průmyslovém designu. Zaměříme se totiž na to, jak se prázdný prostor v počítači transformuje do komplexních 3D modelů pomocí bodů, ploch a trochu té matematiky. Berte to jako ideální přípravu na vaši maturitu z ICT, takže jdeme rovnou na to. Náš dnešní plán je jasný. Začneme úplným úvodem do 3D reprezentace. Projdeme si základní stavební kameny, jako jsou body, hrany a polygony a ukážeme si, jak z nich vzniká 3D mesh. Pak na to půjdeme přes matematiku. Mrkneme na křivky, plochy a nakonec si to všechno zasadíme do praxe. Část první. Úvod do 3D reprezentace, aneb jak vlastně budujeme virtuální prostor. Zkuste si představit obyčejnou fotku. Když se řekne 2D obrázek, všichni víme, že se skládá z klasických plochých pixelů, že? Ale co ve 3D prostoru? Tam mají pixely své objemové bráchy, takzvané voxely. Můžete si je představit jako takové 3D kostičky. Jenže v praxi, zvlášť když chceme modelovat nějaké reálné objekty, se daleko častěji používá úplně jiný přístup. Jde o vektorovou, takzvanou hraniční reprezentaci těles. A právě na tu se dnes zaměříme úplně nejvíc. Část druhá. Body, hrany a polygony. Ty naprosto nejzákladnější stavební kameny celého 3D světa. Celá ta zmíněná hraniční reprezentace staví na 3 jednoduchých věcech. Úplně každý tvar ve 3D začíná jedním jediným bodem, kterému říkáme vertex. Má své přesné souřadnice. Když vezmete 2 vertexy a spojíte je, bum, máte hranu, anglicky edge. A teď pozor, tohle je u maturity docela chyták. Sdílení vertexů. Pokud na sebe 2 plochy navazují plynule, sdílejí ty samé vertexy a jejich takzvané normály se průměrují. Pokud ale chcete vytvořit ostrou hranu, takzvaný hard edge, vertexy se na tom stejném místě musí matematicky rozdělit, takže už je nezdílejí. No a když se pak tyto hrany hezky uzavřou v jedné rovině, vznikne plocha neboli polygon. Ale pozor, polygony nejsou všechny ze stejného těsta. Určitě si zapamatujte tyhle 3 typy, protože u zkoušky na ně 100% narazíte. První jsou trojúhelníky. Ty jsou absolutně nejstabilnější, prostě sázka na jistotu pro herní a renderovací enginy. Pak tu máme 4úhelníky, neboli quads. Ty jsou zlatým standardem pro samotné modelování, skvěle se dělí a vyhlazují. A nakonec n-gony, což jsou polygony s 5 a více stranami. Těm se ve finálním modelu chcete rozhodně vyhnout. Dělají obrovskou neplechu při výpočtech osvětlení a způsobují ošklivé grafické chyby. Přesouváme se k části třetí, 3D meše. Pojďme z těch základních kamenů postavit něco komplexnějšího. Takže co to vlastně je ten mesh, česky polygonová síť? Je to v podstatě taková architektura většiny 3D modelů. Zábavný fakt pro oživení. Jedním z vůbec prvních slavných 3D meshů byla takzvaná utažská konvice, dnes už naprostá legenda počítačové grafiky. Mesh zkrátka představuje nepřerušenou spojitou síť vertexů, hran a polygonů tvořící povrch objektu. A proč je to tak super? Protože přesně díky téhle provázané struktuře můžete model libovolně natahovat, deformovat, animovat nebo na něj nalepit texturu. Samozřejmě, při modelování neustále svádíte boj. Boj mezi dokonalým detailem a výpočetním výkonem. Tady vidíte srovnání. High Poly Mesh má neuvěřitelné množství drobných polygonů, vypadá jako z nějakého hollywoodského trháku, ale sežere vám obrovské množství paměti. Proto třeba pro počítačové hry potřebujeme i low poly drátěný model, takzvaný wireframe. Ten je schválně zredukovaný tak, aby ho hra zvládla plynule vykreslovat v reálném čase. Prostě vždycky musíte najít ten správný balans. Část čtvrtá. Křivky. Znáte spline a Bézierovy křivky? Tady dáváme tak trochu s bohem pevně daným bodům a rovným čarám. Spliny a Bézierové křivky jsou něco úplně jiného. Jsou to neuvěřitelně hladké, spojité linie. Nejsou tvořeny nějakou hustou sítí bodů, ale počítač je dynamicky vypočítává pomocí matematických funkcí, a to jen na základě polohy několika málo řídicích bodů. Kde se to používá? Všude, kde potřebujete naprosto plynulý tah. Představte si třeba složité dálniční křižovatky, průvěsy elektrických kabelů ve větru nebo složité průmyslové profily.
A tady se na moment zastavíme, protože tohle je pro pochopení křivek to nejdůležitější. Jaký je rozdíl mezi vertexem a řídicím bodem? Vertex u meše leží naprosto přesně na povrchu modelu. Kde je vertex, tam je i ten povrch. Ale řídicí bod matematické křivky, ten leží často někde mimo ni. Funguje totiž jako takové magnetické závaří, které tu křivku jen přitahuje k sobě. Tomu se odborně říká aproximace. Pokud by křivka těmi body přímo procházela, mluvili bychom o interpolaci. Posouváním těchto magnetů v prostoru dynamicky měníte, jak moc se ta křivka ohne. 5. část. Plochy. Zaměříme se na patch a NURBS. Jakmile pochopíte křivky, pochopíte i tyhle plochy. Plynulé křivky se totiž dají roztáhnout do prostoru, čímž vzniknou složité 2D plochy. Často se jim říká plátovky nebo anglicky patch. Ale pokud se bavíme o průmyslovém standardu pro ty nejpreciznější tvary, musíme zmínit NURBS. To je zkratka pro Non-Uniform Rational B-Splines. Zní to složitě, ale princip je geniální. Každému řídícímu bodu nad tou plochou můžete přiřadit určitou váhu. Když tu váhu zvýšíte nebo snížíte, plynuletím upravujete tvar plochy, která pod ním leží. Možná si říkáte, proč se prostě všude nepoužívá obyčejný mesh? Odpověď je jednoduchá. NURBS nabízejí doslova nekonečnou matematickou přesnost. Když hodně přiblížíte polygonový model, dřív nebo později uvidíte hrany, bude zubatý. Ale NURBS plocha, ta žádné pixely nebo polygony nemá. Zůstane dokonale hladká a ti přiblížíte pod jakýmkoliv mikroskopem. Proto se bez nich neobejdou CAD systémy, strojaři ani designéři těch nejluxusnějších automobilových karoserií. A pomalu se blížíme do finále. Část 6. Aplikace v praxi a celkové shrnutí. Ve světě 3D softwaru se věci jasně dělí do dvou táborů podle toho, co zrovna děláte. Pokud děláte hry, animace nebo tvoříte postavy, sáhnete po polygonální modelování, typicky v programech jako Blender, Unity nebo 3D Max. Jde tam hlavně o flexibilitu a to, jak to vypadá v reálném čase. Pokud ale navrhujete součástku do motoru a potřebujete milimetrovou přesnost pro tovární výrobu, jdete rovnou do NURBS a křivek v programech jako Rhino, SolidWorks nebo AutoCAD. Tady jsme pro vás připravili takový ultimátní maturitní tahák. Jestli si máte odnést jednu klíčovou myšlenku, je to tahle hlavní dělící čára. Na jedné straně máme polygony, vertexy a mesh. To je vlastně jen taková obrovská mozaika, která aproximuje realitu pro hry a filmy, kde potřebujeme rychlost. A na straně druhé stojí naprostá matematická dokonalost v podobě splin křivek a NURBS ploch, která je zase alfou a omegou pro průmysl a inženýry. A na úplný závěr tu pro vás mám jednu typickou záludnou otázku k zamyšlení. Kdybyste dostali za úkol vymodelovat vizualizaci moderní budovy, co byste zvolili? Sáhli byste po flexibilním meši nebo raději po exaktních NURBS plochách? Zkuste si v hlavě sformulovat argumenty, proč byste se tak rozhodli a jak by to ovlivnilo výkon počítače. Doufám, že vám dnešní výklad pomohl udělat si v těch 3D pojmech konečně jasno. Mějte se skvěle a držím vám obrovsky palce u maturity.